krásný, dobrý a ničím narušený večer, dámy a pánové. Co slovo to perla? Ahoj, ahoj, jako. Já ti budu tykat, ty mi budeš ze začátku vykat, ano? Jak chcete, jak chcete, pane rozhodčí. Tak. Impro je ve své podstatě takové divadlo mezi dvěma týmy nebo mezi lidmi a to divadlo se zakládá na pravidlech, které my improvizátoři musíme dodržovat. Tady v Boskovicích založila impro Míša Vymazalová společně se skautama, mám takový pocit, ale myslím si, že takový velký impuls k tomu, aby vůbec impro přežilo tady v Boskovicích, byla právě ty, když nás kontaktovala vlastně s týmem z Pardubic a s trenérem Žakem, který vlastně dneska i tady nám pískal. A to bylo pro nás hrozně důležité, protože Žako nás tak jako všechny nakopnul, vlastně skrz tebe, jsi takový jako náš nakopátor. A myslím si, že v ten okamžik jsme prostě zjistili, ano, impro nás baví a když nám někdo dá prostě instrukce, jak se to dá dělat dál, jak se dá ten tým rozvíjet, protože náš problém hlavní byl ten, že jsme jako kdyby tak zakrňovali a už jako prostě to stálo tak víceméně za prd. A od té doby jsme se začali tak jako víc spřátelovat s dalšíma týmama, oni si nás začali i zvát, my je zvali sem a to už se vlastně tohodle chopil Jenda Nádvorník. Ahoj. Ahoj, já jsem Jenda. A vlastně to v podstatě vede do dneška, impro. Takže my se scházíme každý týden, máme zkoušku, když to jde, tak máme nějaký workshop s někým, kdo nám třeba přijede, udělá nám něco tady, nebo my někam jedeme. A je to pořád lepší a lepší, bych řekla. A šel jsi pro děti do školy, ha? A šel jsi pro děti do školy, ha? Zamrzlá jeskyně. Šel jsi pro děti do školy? To ti řekla? To musí být ženská. Přísný, přísný. Drsná. Štysky. Ta ti vykobila, ta by nám pomohla, by tu mrazivou stěnu rozeřála jenom přením. Na to pěli, já bych se zavořil. Ta bych se zavořil, no. Člověk se na to nemůže vyprdnout, protože když se na to vyprdne, tak a nebude chodit na zkoušky, nebude se vlastně zlepšovat a nebude jako kdyby brát názory od druhých z jeho týmu, nebude vstřebávat, tak vlastně se nikdy nezlepší. Jo? To si myslím, že je tak jako globálně problém nás všech, jo? Že si možná myslíme, že nám to jde všem a přitom je potřeba od někoho prostě získat tu objektivní kritiku, aby jsme si řekli, aha, to jsem udělala blbě. A taky určitě to byl někdy můj problém, že mě to třeba vůbec nedocvaklo, prostě že dělám nějaké chyby, ale když mě to pak někdo dokázal říct, tak jsem se mohla nad tím pozastavit a jako říct si aha, tak to asi bych se nad tím měla zamyslet. A myslím si, že to je vlastně nejhorší nebo největší problém nás všech hráčů, jako že nejsme schopní, nebo jsme schopní, ale jako tak pomaličku se zastavit a říct si, jak bychom měli ty věci dělat jinak. Já vám dávám přesně minutu, Kájo, minutu, přesně minutu na to, abyste rozuzlili tohle všechno a dávalo to logický závěr. Ještě před chvilkou jsem měl z toho chutí utopit se v tom cibetkovém sudu, ale teď mě zajímá, jak to všechno dopadne. Co bys vzkázala publikum v Boskovicích? Tak musím říct, že boskovický publikum je prostě takový libido na naše duše, protože oni jsou prostě boží, jo? A myslím si, že spousta lidí už se naučila na nás chodit a tím vlastně, že to naše impro, jak kdyby tak trochu, nebudu se vůbec jako stydět to říct, skvétá, tak nám chodí čím dál tím víc lidí a je to strašně fajn vidět tu zpětnou vazbu od nich, jo? Protože když si vzpomenu, když jsem já začínala impro, to jsou asi 3 roky zpátky a to bylo zrovna v té době, prostě, když jsme byli jako zakrněnci, tak nám přišlo na zápas třeba plácnu 20 lidí maximálně. Jo? A v okamžiku, kdy jsme začali tak jako narůstat a zvát ty týmy, tak se to zvětšilo, to publikum a strašně, strašně dobře se nám s nima pracuje, jo? I když třeba moderuju nebo něco, tak oni jsou takový, ne vždycky se všichni chytnou, ale vždycky se tam někdo najde v tom kolektivu,
toho diváka, kdo jako kdyby je takovej průbojnej a dává třeba ty témata. Takže divákům bych vzkázala jenom asi to, že je úplně všichni strašně zbožňujem a že určitě prostě diváci choďte, jako jo, protože my jsme za to vždycky rádi. A vstupné dobrovolné samozřejmě. Takže to je, také, to je takový to plus, že jo, naše ještě veliký. Takže diváci jsou výborní. Choďte na Improv!